Takže v tomto videu bych se s vámi rád podělil o rozbalení notebooku NB250 od Toshiby. Ta samotná krabice, která je obrovská, mě překvapila. Je tady znak UPS, takže je jasné, že to je notebook, který byl určený pro použití v Anglii. To samotné otevření je to klasická otevírací krabice. Co mě velmi překvapilo, je, že vlastně celá ta krabice obsahuje notebook. To znamená, že v tomhle tom celém velkém je k dispozici notebook. Po boční straně je zásuvka, která je vysouvací. Tady máme to klasické, je tady adapter od Toshiby s výstupem 19 V a 1,58 A, který má zvlášť napájecí zasuvací šňůru. A dále v této postranní krabici je k dispozici příručka rychlého startu a uživatelská příručka. Tady dokonce vidím, že je v italštině, takže předpokládám, že se jedná pouze o notebook. Je teda zabalený takto, aby nevypadl. Pod ním je ještě nějaký papír, pravděpodobně to bylo ještě v něm, a k tomu samotnému rozbalení vidím, že se trošku pohl po té, co se zruší stabilita. Takže můžeme dát celou krabici na stranu. V krabici se už dále nic krabice se dále už nic nenachází. Na první pohled je tmavý povrch, ta velikost odpovídá přibližně velikosti všech notebooků, které jsou desetipalcové. Když se podíváme vlastně z vrchu, tak klasicky po otevření je tady Toshiba, je tady nějaké hlavní tlačítko vypnutí a zapnutí a asi na jeden prst, na šířku prostě jednoho prstu vyčnívá vzadu baterie. Z toho pravého boku klasický zámek na zamknutí a vstup adaptéru a dvě USB. Možná by praktičtější bylo, kdyby ty USB byly právě kvůli myšky, která je na pravé straně posunuty třeba na druhou stranu nebo vzadu. Když to obrátíme na levou boční stranu, tak tady máme klasický VGA vstup, docela velký a prostorný vstup ventilátoru, výstup ventilátoru, hned vedle toho mikrofon, sluchátka, klasický LAN, který je 10/100 a třetí USB. Když se podíváme ze zadu, tak jak jsem řekl, už na palec vyčnívá ta baterie, to samotné zvednutí v podstolu, když se podíváte, tak je velmi minimální. Takže baterie jde spíš do dálky než do výšky, jak tomu bývá u jiných těch modelů. Takže se ještě podíváme na přední stranu. Na přední straně je tady vstup pro SD karty, je tady jenom zkratka, takže předpokládám, že by to mělo obsahovat i další, jako je MMC a tak dále, ale v té specifikaci jsem se zatím nedíval. Dále jsou tady LED diody, jako je Wi-Fi, napájení, zapnutí, potom baterie, hard disk, SD karta a potom nějaké další služby dvou displejů, zatím nevím, o co jde. Takže dojde k samotnému otevření. Otevření jde trošičku stuha, takže mám tady od výrobce fakturu. Lesklý 10,1 palců display, takže víte, že je lesklý. Nahoře je klasická 1,2 megapixelová kamera. Vstup pro mikrofon, zapnutí je zde pod nápisem Toshiba uprostřed. Pokud se ještě podíváme po zavření na zadní část, tak na zadní části vidíme Windows 7 starter cedulku, potom model Toshiba NB150 a sériové číslo výrobní. Přístupy pro hard disk, pro k paměti RAM jsou opravdu, vypadají velmi dostupné, jak hard disku, který bude pravděpodobně umístěn tady, tak k RAMce a je tady i záruční tlačítko. Otevření baterie, zámek a vytažení. Takže ta baterie je opravdu dlouhá a je to 48 Wh, 10,8 V.
takže se musím přiznat, že 48 watt hodin je pro mě zajímavý výkon. Takže tím vlastně můžu vrátit baterii zpátky. Nesmím zapomenout samozřejmě, že zajistit proti vyklouznutí. Takže baterie je velká, na tom notebooku je docela velká, odpovídá i tomu výkon. Takže k samotné klávesnici. Klávesnice je pravděpodobně anglická, má tady nálepky pro češtinu, vidět, že to je do češtiny dodělaný, a zajímavostí klávesnice je velmi malý shift vlevo a potom tlačítko zpětného lomítka, popřípadě tyhle ty tlačítka, a by měly být původně, tady tlačítko chybí, na dotek touchpad. Je mě drsný, takže určitě dobrý, a vidíme tady Intel Atom 1.6, je to 455, 1 GB RAM, Windows 7 Starter, a je to koupené přes Giga Computer, který to má z Anglie. Takže vidíme, že tady čtečka Multicard Reader, a dále prostě 1,3 kg je celá váha a 8,5 je výdrž baterie a Toshiba Easy Media. Takže zapnutí a obsluha někdy další